Slyšte, slyšte, pocestní, kolem jdoucí, kejklíři, kuplíři, zloději, pojďte se posadit k táborovému ohni, dneska vám povím příběh, který se skutečně stal, příběh plný zrady, bohatství, slávy, zkázy a všeho tady z toho dohromady. Posaďte se, dejte si něco dobrého, začínáme, předem upozorňuji, že mi líto vašich peněženek a vašich zlaťáků a dukátů, který po sklednutí tohoto videa budou zajisté trpět, protože tato hra je skvostná. Tato hra je žoviálně, geniální, mnohonásobně opěvována všemi vlastmi, mazána, vítám vás, jdeme na to, začíná první díl, Vorteos, čtu-li to správně, středověký příběh plný zrady, krve, pěstí, závisti a nenávisti, nová hra, jdeme na to. Hra je vyvinuta, hra už je nějakou dobu venku, a aktuálně se nacházíme 1,2 bodka, tuším 1,0, tamhle to dole vpravo je vidět. Překlady her.cz nabízí komplexní a ničím neomylnou češtinu, což je to, na co jsem přesně čekal. O co v této hře jde? Uděláme si nějaké shrnutí. První video by mělo být takové, abych vás do té hry nějak tak jako uvedl, abyste tak nějak si udělali ucelený obrázek, co ta hra nabízí, případně nenabízí, nebo jakým směrem se pohybuje. No a já vám takhle řeknu nějaký takový svůj prvotní dojem, nebo jak ta hra na mě působí, nebo co od té hry můžeme očekávat. Od té hry můžeme očekávat, je to opravdu komplexná směsice RPG, je to asi teda převážně dominuje RPG prvek. Nicméně neděste se stále, kdo nemáte rádi RPGčka, vydržte, dejte šanc. Možná se díky této hře RPGčka naučíte milovat, či nenávidět a tak dále. Ale pozor, tady jsou zabudované prvky survivalu, management tábora, management skupiny, crafting, jako opravdu je toho mnoho. Člověk by si řekl, ty to je dost, ono je toho skutečně ještě víc. Navíc se tam furt neustále přidávají nějaké nové updaty, mapy a tak dále. Nebudem to okecávat. Pointa je taková úplně jednoduchý začátek. Máte skupinu svoji, je to tahové, prvky jsou tahové souboj, jinak je to převážně real time, ale tahové souboje se tam oddělují. Středověký příběh, ovládáte svoji skupinu poutníků, kterou si postupně vylepšujete, vyskillujete a putujete a prozkoumáváte krajinu a sbíráte rozličné či nerozličné poklady všeho druhu, barev. Samozřejmě, jakým směrem se vaše hra bude ubírat, záleží čistě a čistě jenom na vás. Budete-li dobří, budete-li špatní, budete-li záludní, zákeřní, anebo nebudete nikdo. To všechno můžete a vyzkoušíme. Já rozjedu první kampaň, samozřejmě chci udělat něco takového na to video zase jako speciálního, takže co bych si rozjel, nebo co jsem si rozjel já, je úplně něco klasického, že jako dobrodruh takový to, ale my na video si uděláme něco vtipného a zajímavého. Čili, máme tady takový tři tarotové karty nahoře, 1, 2, 3 a podle toho my si zvolíme svůj osud, jak píše zde nahoře náš osudník, nebo kdo to je. Já tady jsou nějaké věci a samozřejmě vpravo vidíte, co nám to dává za bonusy a tak dále, takže to tady můžeme mít, jsou nějaké dezertéři, kteří se potulují, opak tady jsou mladí farmáři, kteří hledají lepší život. Klasika, zapálení přátelé, hledající dobrodružství, máte tam nějaký vliv, surový materiál, prostě takovou tu klasiku, kterou si asi dáte všichni. Nicméně já chci začít trošku agresivně a chci hrát na nějakou zločineckou notu. Chci mít skupinu plnou zvířat, chci tam mít nějaký zákeřný druidáky, udělám z toho nějakého nekromanta nebo něco takového. Prostě chci to zkusit. Čili jsem se rozhodl, že já budu zločinec na útěk před stráží, to zní jako by dobrý začátek našeho putování, protože tady u toho ohně vlastně jsme takový zločinci. Jako zločinci dostaneme samozřejmě dušení kůře, sice teda okradeno, ale dobrý, a nějakou tkaninu. Máme teda počáteční společníci tyran, strážce, lučišník a strážce, což je úplně dokonalý. Samozřejmě nevím, kdo co má, zase tady se nevyznám, ale víceméně jsou všichni, je tu asi 6 kas nějakých, řekněme defaultních 5, 4, to je jedno. A to jsou právě ty válečníci. Potom se to samozřejmě rozděluje různými perkama a skillama, jak už to v těchto hrách bývá. Já si vemu teda zločinec na útěku před smrtí, před stráží. Tak, tarotová karta číslo 2. Tvoji společníci, teď opět jako máme nějaký bonusy, mají nadání pro drobné krádeže. Přemýšlel jsem, že bych si dal tohle, ale to už je zase jakoby moc do krádeží. Tak by bylo dobrý mít zloděje bojovníky. Jako zloděje bojovníci to nezní zase úplně až tak špatně. No, jsou zvyklí na dlouhé pochody, je celkem taky fajn, snižující únavu o 10%. Neuvěřitelná odolnost by taky vůbec nebyla špatná, ale já teda dám, že jsou to bojovníci tělem i duší, takže budu mít získané zkušenosti v boji a vliv získaný po bitvě se zvýší. No, asi bych do toho šel. Ty kapsáři jako nejsou vůbec špatný, ale dám si teda bojovníka asi radši, myslím si, že to bude pro mě lepší.
No a pak samozřejmě, aby to nebylo tak jednoduché a veselé, tak kromě těch všech bonusů a plusů si musíme taky vybrat nějaký mínus, což je to nejpodstatnější a nejdůležitější. Tak, ukazatel podezření se vyčerpá o 5%, to nechci, to souvisí určitě se zlodějem, takže nebezpečí během odpočinku se zvýší o 10%. To je věc vlastně, že musíme pokaždý spát a v noci samozřejmě, když táboříte, tak hrozí určité nebezpečí. Defaultně je to asi vždycky nějaký a tady se nám to ještě navíc zvýší o 10%, což taky není úplně ideální. Nicméně, neobvyklá smůla to určitě nechci, protože ty už mám dost takhle, tak na to, že ještě ve hře. Věčná nespokojenost. Snižuje štěstí družiny o jedna. Nevím, jak je to tady s tou spokojeností, jak moc mě to bude trápit. Vypadá to, že je to celkem neškodné, ale nevím zase úplně, jak dál by to mohlo fungovat. Takže je to těžké. A přepravní kapacitu vzhledem tomu, že budu taky syslit a lutit, což je má specialita ve všech hrách těchto podobných. Vlastně jsem zapomněl říct na to, looting, crafting a tak, prostě je to všechno. Ale vemu si teda se stáváním velkou potíž, teda budeme po každý spát s 10%. Jsme zloději, že jo, no, tak ty nemají nikdy klidný spánek, dává to smysl a náš příběh tímto může krásně začít. Tak. Samozřejmě, no, průzkum zamčení každá, takže obtížnost. Tak, obtížnost všech oblastí se dynamicky přizpůsobuje velikosti tvé družiny a dle tvých jednotek. Hra vždy nabídne výzvu vhodnou pro tvou skupinu. Každá oblast světa má od začátku stanovenou obtížnost. Než budeš muset proskoumat nebezpečnější oblasti a bojovat se silnějším, budeš muset rozšířit a vylepšit svou družinu. Jo, to je tady, to taky nevím, tady, ale jak ta klasika. Tohle je taková ta klasika, že jo. Tady buď si dáš, že prostě se ti ty oblasti uzamknou, dokud nenazbíráš určitý level, aby se ti odemkly. No a tady dáš, že prostě pokus omyl. Buď to přejdeš ty hranice a narazíš tam na silnější jednotku, tím pádem dostaneš, musíš se vrátit nebo si to loadnout a zkusit to znova nebo se vrátit tady třeba jižnějc. Takže tady to je takový jakoby lehčí, nebo víceméně tě to aspoň naviguje, kam můžeš jít a kam nemáš, a tady to je takový jako asi akčnější a myslím si, že na to video to bude pro nás asi lepší. Přizpůsobivý. Já si myslím, že jo. Tak, máme tady nějaké počáteční volby, což je jakoby jasná věc, a počáteční oblast. To změnit nejde, a počáteční volby můžeme změnit jenom takhle, jaksi, takhle, taksi. Tak. Takže obtížnost soubojů, to si dáme asi zkušený, aby to bylo všechno na nějakém tom středu. Obtížnost přežití zkušený a režim. Hra je docela těžká, bych řekl samo o sobě. Není to úplně jako úplně z lehkého. Ta střední obtížnost je celkem dostatečně. Režim ukládání volný, železný muž, no, jedno uložení a tak dále. My si dáme taky volný, ať je to takový celkem. Ať si ukážeme, no a tady si myslím. Postupem ve hře odemkneme nové startovní oblasti a tak dále a tak dále. Takže to máme taky vyřešené, dáme si to všechno do střední obtížnost a můžeme už směle vyrazit do toho boje. Teď zase přijde pasáž, kterou může někdo tady trávit 2 hodiny. Já se to pokusím asi vystřihnout a ukázat tam výsledek, protože zde si samozřejmě budeme svůj. Máme i poníka, i meska, i toho darebáka tady máme. My se tady musíme samozřejmě svou skupinu nějakým způsobem pojmenovat, nebo nemusíme, že jo, ale měli bychom se to nějakým způsobem pojmenovat, udělat jim nějaké statistiky a tak dále a tak dále. Tak já to zkusím nějakým způsobem. Samozřejmě udělat. Tak, partice našich neohrožených hrdinů, dal jsem všechny do zelené barvy, ty byly i poníkané, toho jsem jediného. Když na toho jsem vlastně neklik, dal jsem jim nějaké skilly a stavy, ale úctí 5% poškození, to může bojovat i poník, jo, nekeci. Každá má nějaký rysy, ale tak to jsem tam nechtěl. Je to víceméně, že jo, v boji o jeden tah a dexterita. Takže tam teda samozřejmě moje maličko z kružítka jsem si tam dal, jsem si tam samozřejmě Janíčku a pak mě napad celík jako první. Ale samozřejmě družina se bude rozrůstat, takže kdyby měl někdo ještě opravdu velký zájem o přidání, tak samozřejmě další člen, členkyně, členka, členka bude moc pustit. Na úvod, všechno to bylo velice jednoduché, drobné krádeže, přepady na cestách, měšec s mincemi, tu tam předaný přítel z dětství, který slouží a ustráží z vaší a vaši společníci vždy vyvázli bez úhony. Prostý postiv život veselé bandy zlodějčků, až na ten poslední zářez, ten, který se zaměřil na špatnou osobu, na oběť, která se chce pomstit. Po chaotickém útěku se vaše družina dostala do nové oblasti. Určitě za jenom nových příležitostí, jak rychle zbohatnout, vždyť ztráta pro jednoho je ziskem pro druhého. Nádhera. Tak, tady to jsme my, začátky jsou furt jakoby na stejných místech, tam si musíte pak změnit tu lokalitu. Krásně, ale úplně namalovaná věc. Den první, tahy, máme tady samozřejmě svoji skupinu, inventář, tábor, že můžeme dát že inventář, to furt takhle jako je dobrý mít třeba otevřený, mapa světa, to je tohle 100.
spoustu věcí asi netřeba nějakým způsobem postupně, všechno si vysvětlíme. Tady máme první z bombardíry, kteří nám víceméně slouží k popisu nebo víceméně k nějakému proštudování. Mapou se teda nedá hýbat jakože normálně takhle, že nemůžeš kvěvy, mi nefunguje. Ale to nevadí, ale můžeš každopádně takhle chodit, no a tam ti furt běží ten čas, že jo, tady ti běží nějaký prachy, spokojenost, vliv, body odvahy, samozřejmě jídlo a to nejdůležitější, penízky. Tady vždycky něco svítí, to znamená, že tam něco bude přiblížit, jde maximálně takhle, 4 bylinky a my furt takhle můžeme směle pokračovat s naší grupou, hele, ty už se na nás rozbíhají, v tomhle tom to připomíná hodně klasické tahovky, je tam teda chuligán a pitlák, no a my samozřejmě s nimi budeme bojovat, aby jsme si to vyzkoušeli, jak to asi tak zhruba všechno funguje a hraje se. Takže bitva, jakmile přijete na řadu na tahu, budete jakákoliv jednotka, kterou jste v tomto kole ještě nepoužili, to je stejný přítel, což je tady, to je taky jako ten klasický banner a lišta a my už tady jedeme. Prostředí opět zase, kde bojujete, tak se formuje, když tam jsou nějaké věci, které se dají třeba zvednout, tak se dají zvednout, jako jo, i ten boj je celkem slušný. Takže tady máme selíka, kružítka a Janička jako lučišnice, kterou si dáme úplně teda dozadu. Tady máme prvního chuligána a tady, a kde je ten druhý? Jo, ten je tady. Tady je druhý chuligán, takže já si dám neřáda semle, s kružítkem semle a tady si dám bombardíra. Tak, já jsem připraven, za mě ready. Dám pohyb. Dáme pohyb. Tady máš to proražení, který třeba funguje, že když... Tady je nevýhoda, že když máš tam svoje jednotky, tak to zacílí taky, no. Počkej, jak to dáme takhle asi, ne. Vyšlo. Pak tam máš nějaký štít zastoupený, to je ta osmička, počkej, tady si to přečteme. Pokud zblízka zautočí na volného nepřítele, zaměstnáte ho tím. Zaměstnaná jednotka může útočit pouze na protivníka, jo, ty ho jakoby svážeš, on nemůže odejít od tebe, ani ty od něj. Když od něj odejdeš, tak to v podstatě zaměstnaná jednotka i zautočte na ní ze zadu a tak dále. A ty nemůžeš odsaď odejít, nebo když odsaď odejdeš, tak vlastně dostaneš jednu ránu do kebule a máš pohé. Tak, takže teď jde co, kdo? Selík? Chuligán. Teď je neřád. Neřád půjde kam? Neřád by měl zaměstnat tohle borca. Ale nedostane se tam. A to je lučišník, takže by měl. Konec. To bude bolet tohle. Neřád přišel o veškeré brnění a ještě o krok dozadu šel pomalu. Tak, počkej, tak ty seš. Běh, jo, běh chtěl se přidá. Tak, ty pojď Janička, ta samozřejmě střílí, tam je to jasný, střelba. Ale ona musí udělat, aj nevidí. Takže počkej, Janička udělá krok. A teď bude střelba. Pět, nádhera, vyčkat. To mě docela dávuje, ještě mi dal jet, taky příjemný bonus. Teď hraje selík, to je selík, to vyřeší snad už. No a pak tam máš takovýhle pěkný animace, když dáš finálku. No tady jsem tomu zahrál trošku samozřejmě líp, to neříkám, ale tak hej. Jsem zase připravený na tohle. Tak selík končí, když mohl se pohnout. Neměl teď hrát neřád? Sorry, jako ale... Tak, přišel štít. Teď hraje neřád. Neřád půjde ze zadu, protože je svázán. A bodnutí. No, ale zbytečný ty životy, jakože těžce neřád dostal.
Jo, tady teda tyran, posílení, nějaký nezřádový se zvýšila úroveň. Opravit vše, máš tady takový ty opravárenský sady, to je myslím, několik kousků kovů, které se hodí na opravu. Ale dá se to opravit i ve městě, no a tady samozřejmě to jsem ukořistil, že lidské ostatky. Ty nechci, ne, nebo jak je to? Chci akorát prachy, ty si sem hodím. Meč si taky vemu. A to je vlastně všecko. 46 zkušeností a tak dále a neřád dostal, takže pokračoval. Nic neopravujem, teď si klikneme na neřáda. Tak, tak teď se mu zvýšila úrovnička, což je zde. No a tady si samozřejmě můžeme vybrat. Tady se mi líbí taky, zase ten systém úrovní je dobrý, protože ty vlastně si můžeš vybrat, jo. Teď si vybereš obratnost, ale dostaneš jednu úroveň, tak dostaneš jednu. To si samozřejmě hodí, nebo si vybereš tu kondici, což ti dá samozřejmě zdraví. A dostaneš dvě za cenu jednoho, proto jsou tu ty dvě šipky, no nebo si bereš pohyb a dostaneš upgrade na pohyb, ale zase za cenu jednoho, že ono se vyplatí takhle, no někdy ti to hodí do věci, který jako úplně nechceš, že jo, když pak třeba nemáš někoho, kdo nepreferuje sílu, tak je to takový, jo, chápeme se, takže já využiju prostě tu kondici, no tam jako, dostaneš jo 90, dostaneš 2.11, což je úplně fajn. No a můžeš si tady první specializaci, odvážná troufalost, když tato jednotka ukončí svůj tah poblíž nepřítele a není zapojena do boje, získáte jeden. To jsou takový ty, jak se to tady jmenuje, k tomu se ještě taky dostaneme ty vlivový body. Vždy, když tato jednotka zabije nepřítele, získáte. To taky není špatné, když ten ukončí svůj tah vedle spojence a než zapojen, tak já bych dal asi ten prostřední tolárek. Že vždy, když tato jednotka zabije nepřítele, získám jeden ten věrnost nebo vlivový bod, nebo jak se tomu tady říká. Samozřejmě máme tady nový úrovně, který přibývají furt a tak dále, takže už jsme aktuálně na 12. úroveň, což je jako hodně pěkný. No a jdeme dál, já jdu prozkoumávat, klasická zkoumačka, takže jsme celkem z toho vyvázli, i když nebylo to, tady vidíme, jak nám krásně den končí, nebo začíná eventuálně, kolik všeho, našli jsme čtyři, ani nevím, co to je, důležitý, jaký je ten inventář, tady je samozřejmě 200 peněz a kolik máme aktuálně 32 z 88, hlavně jídlo, protože oni furt žerou, což je taky jako docela, ne, jo, hlídat tady ty věci, tady máme nějaké znalosti, pak tady máme nějaké podezření, pak tady máme teda ten vliv a tohle to. Nevím teď přesně, jo, poník, kde zjistím teď ten jejich hlad, zase to bylo. Mzdy, jaj, mzdy. Mzdy určitě teď neřešíme, ale... Někde by tam měl být jako hlad taky vidět, no. Prohlédnout si tady studnu, může být, můžete si právě prohlížet i ty stáje, všechno, to je prostě na tom jako fakt pěkný. Tak, co jsem tam prohlédnul? Nic, jo, dostal jsem tady tkaninu, hele, vydá. Tkaninu si vemu. Víte, že už je noc, 22. hodina. A já chci navštívit město. Já bych vám právě chtěl ukázat ještě, jak vypadá město. Protože v městě se dějí spoustu, ale tady už je karavana, takže myslím, že tady máme strom cap. Za pokrok v objevech získáváte body, což je úplně báječný. No a my si tady můžeme prohlídnout městečko. Tak a v městě jako v každém máme samozřejmě kovárnu, town hall, kde dostáváme úkoly od a můžeme najímat družinu. No jdeme se to všechno prohlídnout. První za mě kovárna jednoznačně. V kovárně co? V kovárně kovář. Díky bohu, že je tam. Můžeme s ním samozřejmě promluvit. Tak, on říká, že můžeš použít mu kovadlinu, tak vám můžu upravit zbroj a scháním zkušeného kováře, kdybyste náhodou nějakém věděli. Tak já si teď dám takhle opravit. Vyžaduje to 8 peněz, takže budu mít nějakých 221 minus 8, 13, 213. Ale je to lepší, než to utrácet za tohle, protože ta stá je dražší podstatně. Tak, můžu si tady samozřejmě koupit surový materiál, jak vidíte, můžu si ho koupit za 5, takže kdybych to chtěl upravit za 2, tak bych dal 10, ušetřil jsem 2, což je strašně cool. Můžu si tady koupit nějaký samozřejmě uhlí. Tak, takže nic tohle, pak když tady dáme tu kovadlinu, tak už můžu novou profesi kováře, což si myslím, že třeba se líbí, byl docela v pohodě kovář. A to se dělá právě, že takhle, klikneš na něj a dáš mu, ne, tohle ne. Přezdívka je v pohodě, ale tohle. Tak, slík může být kutil, může se naučit recepty, vyrábí vylepšenou záboru, vylepšenou na takovém stole, kritický zásah plus 2%. Když mu dám kováře, on je silný, že jo, může se učit plány a kovat předměty ve vesnické kovárně a sílu má defaultně plus 1. Takže slíkovi dáme, ať se učí kováře. Proč ne? Tady samozřejmě ještě nic neumí a nemá. No a to je v podstatě tak nějak všechno, co se dá v klasické kovárně rozkliknout, ale myslím si, že fajn. Takže odejdeme. Tady máme nějaký vykřičníček. Přečteme si. Znalosti, já se můžu naučit, znalosti jsou, jo, to jsou, to je to, co mi tam, počkej, tak to potom, ještě potom. Tady ty vojáčci, nebo co to je, to jsou asi nějaký karavany. Tady máš, kolik je tam obyvatel v tom stromkepu, co se tam všechno vyrábí, vlněná tkanina, keramika.
ale tady od těch karavan dají se přepadnout, dá se od nich kupovat, dá se tam celkem dělat dost věcí. Tak, radnice, taky to důležitá věc, tady samozřejmě promluvíme se starostkou, s paní Contrade, vy jste žoldáci, v těchto končách nemáme uprchlíky rádi. Proč se ptám, naše ulice zaplavily a tak dále a tak dále. Máte přece u práci, odpustili to, se ubránili, hrozba uprchlíků není nouze. Odejít, děkuji, pak tady samozřejmě můžeme něco vždycky prozkoumat, ale tady víceméně není co nás zajímá, asi hospoda, jako každý. Tady je trh u tří zajíců, trh vypadá dobře, protože tam můžeš nakoupit samozřejmě maso a zásoby a jídlo, promlouvat tady třeba, pardon, s žebrákem. Můžete postrát nějaké jídlo? Určitě ne. Sorry, jako já hraju za zlo, takže já tady nebudu nikomu dávat. Ty seš kdo? Pojďte, pojďte, přistupte, prohlédněte si mé zboží, no vidíš, on tady má třeba, a tady je vidět, že třeba dočasně snížená cena, no, což je sada na holení, jako je fanel konopí, jako tato rostlina má mnoho strany využití, od tkaní látek až po vaření. Brutalita, brutalita, brutalita. Já můžu asi prodávat, nemůžu prodávat, jo, můžu prodávat pravým, prodat za... Tak myslím, že tu tkaninu zatím fakt nevyužiju. Tady to je kraden, proto kolem toho svítí tata. Takže na to pozor, na to pozor. Tak, já samozřejmě odejdu, prodáno mám. Pak se tady podívám ještě tady třeba na tohle borce. Za pár korun vám můžu vypulírovat zbroj. Ani náhodou, za prý žádnou zbroj ještě nemám. Pak ta bylinkářka, ta nás samozřejmě léčí. Tady nějaký Heineken, Uneken, ale nemá nic, jak to koupit, za 6 je to strašně drahý. Ale jídlo jako je důležitý, no. Nicméně zvládnem to bez jídla a tady bylinkářka ještě, myslím, nebo ta, co prodává zeleninu. A nic ve slevě zrovna aktuálně nemá, co bychom koupili, takže asi taky, i když možná bychom mohli koupit. Dává něco třeba jídlo 3 nebo tak, nedává asi. A to stojí 3, 3, 3, no to je furt dost, no. Ale tak, koupíme aspoň takhle, 3, kdyby náhodou se to někdy zadrhlo. No to je všechno, pak mě zajímala ještě ta bylinkářka, to by nás mohla i healnout, jestli se nepletu. Dobrý den, zaklepat, pozdravit, to je ona, dobrý den. Tak, ta má samozřejmě nějaký léčí lektvary, mé lektvary vyléčí ti nejtěžší zranění, bla. Lahvička, malá ampula, recepty, že jo, a tak dále, a tak dále. Tady se podíváme, tak tady máme nějaký, a už jsme se vyrobili nový to, alchymista, což bych chtěl být podle mě jako neřád. Neřád bude alchymista, přesně. Tak a pak tady máš nějaký stolek samozřejmě, kde děláš nějaké věci, jako třeba bomby, ty brďo. Bombička zpětného rázu, ochranný olej a tak dále, léky samozřejmě jako takový, na to přeš ten kostival, to už jsme našli, sněžní tenhle ten a lahvičku jako takovou, flakónek samozřejmě taky potřebuješ k této výrobě, je to fakt obsáhlý a je tady toho strašně veľa. Tak, jinak tady teda není nic, na co bychom narazili, no a teď je do toho nejzajímavějšího a to je samotná hospoda, hostinec, poutníkovat a tak, tady můžeš najmout samozřejmě borce, což já teď dělat nebudu, nevím teda proč tenhle třeba fialový a tak. Tak, hledáte práci, jo, počkej, tak to je tenhle ten, ano, informátor. Počkej, jasně, tak ten. Tak, vyslankyně Hayley, hledáte snad práci, zobrazit? No, tady máš právě kvestičky, lehký, co za to dostaneš, jo, průměrný, lehký, těžký dokonce a tak dále, jo, doupy banditů vyplnit. Takže my bychom mohli začít třeba samozřejmě nějakým lehkým osvobodit starý maják, ale to zní strašně krásně, to bych si vzal podle mě. A už nám to tady ukazuje, kde to je a samozřejmě 185 peněz, to je úplně ideální stav. No a to je tak nějak všechno, že samozřejmě můžeme koupit nějaké pivo a tak dále, koňák, hele, ten ti dá jako jídlo, což je taky fajn, můžeš tu koupit koláč, který ti dá ty brdy jídlo 14, to je hodně ústý. To je jako dobrý, to je hodně dobrý. Pak tu můžu dát samozřejmě odpočinek a tak dále, ale odpočinek teď taky dělat nebudeme. Já jsem se chtěl kouknout na to neřád, neřád už je v pohodě, jo, neřád má opravený štít. Všichni by měli mít teda štít, všichni mají štít, všichni mají štít, všichni mají štít. Je to úplně báječný. Tak, odejdeme. S Bohem a s Bohem. No co, máme tu den dva, máme tady teda nějakou samozřejmě znalosti, spokojenost, body odvahy. Tak, my tu můžeme krásně z toho města odejít a jít směrem, když se podívám na tu mapicu, tak jít směrem na ten jih, po té cestě a zkusit se podívat, kde co je. Po cestě samozřejmě bude muset rozbít tábor, což je další věc, kterou bych si chtěl ukázat ti. Tady jsme se nepodělili do těch stájí, ale tady se kupuje jenom kůň a nic, co by nás teď v tuhle chvíli jako nějakým způsobem mělo zajímat.
Tak, takže já bych šel furt po té cestě, aby jsme se dostali, tady bych sem si to mohl zkrátit, ale tady vlastně ten kopec, takže musím jít po cestě. Tak půjdeme takhle, budeme si samozřejmě hlídat životy, veškeré tady ty věci. Tak a pokračujeme. Tady jsou nějaký vidláci nespokojení nebo co? Kde jsou ti uprchlíci? Vyženíte je sami, vyženíme je všecky. Pila jsem, všichni jsme pili, jej. Odejít. Já to nejsem. Hora. Jdeme teda správně? Jdeme správně. Po cestě dolů osvobodit nějaký maják. Nemělo by to být těžký. Kontrolujte únavu své družiny, abyste věděli, kdy je třeba rozbít tábor, odpočinout si u tábora, si uvařte dobré jídlo a vyspěte. Tak, to znamená, to je asi ideální stav, protože když samozřejmě to nebudeš mít, tak budeš docela zmírat. Já to tady ještě poberu a rozbalíme tábor. To bude ještě jedna z věcí, kterou dneska 100% udělám a to je tak nějak asi ten základ, aby jsme to navnímali a věděli, jak to funguje a příště přepadneme ten maják. Tak, půjdeme takhle semhle, tady dáme teda tábor, C-čkem se to taky dá, ale my to dáme takhle, přesto, což je taky boží mechanika, protože ty vlastně v podstatě ten tábor si můžeš dát jak chceš, jo, rozdělovat potom, samozřejmě jak ti budou přibývat ty věci, tak si to je prostě úplně boží. To znamená, pracovní stůl, přiřazen kutil, vyrábí během každého odpočinku dvě tyhle stity, jo, a to si myslím, že by měl být neřád, takže neřád bych dal. Je to takhle, nebo? Shift, umístit do inventáře, použít. Jo, použít a já tam dám bez profese tady. Neřád. Jo, počkej, to musí být kutil. Tak to bude kružítko, to je jasná věc. Kružítko bude kutil, přesně. Přesně. No on vyrábí šperháky, pochodně a rybářský háček, hele, čověče. Železní rudy. Tak ten si vyrobíme, protože budeme rybařit. Chcete vyrobit rybářský háček? Přesně. Tak. No vidíš, získal jsem rybářský háček, to je dokonalost. Pochodně nic taky, ten pro vás by se taky hodil, co potřebuji pro vás. Konopí, ty bro, jsem si ho koupil od toho borca. Konopí je taky fajn. Teď já tam se dá přiřadit toho kružítka. Tak. Takhle to má vypadat. Tak, takže kružítko nám vyrobí ty dvě sady. My si tady zatím všichni odpočineme. Nevím teda, jak se ještě dělalo to jídlo, to je myslím tady. Jo. Úroveň nebezpečí spaní, jo, to je 10%. A mzdy k vyplacení. Ježiš Kriste, odpočívat. Minus 12, když budu odpočívat teď, protože nedostatek jídla. Já potřebuji 18 jídla zaplnit. Čili tady máme 6. Když dáme ty dvě kuřata, tak jsme na rovných 18. Jo, a teď máme úroveň nebezpečí střední, to máme 10% za ten postih, který jsme si vzali na začátku. A svým společníkům nemusíte plácet žádné mzdy, takže je to v pořádku, dáme si odpočívat. Pokud po vás půjde strach, bude si pamatovat, co jste ukradli. Ukradené předměty, které jsou zkonzumovány, prodány, vřazené, použity k výrobě, se budou stále započítávat do celkové výše pokuty a to až do chvíle, než po vás přestanou pátrat. Jediným dalším způsobem, jak snížit pokutu, je zajištění položky. Dobře. Tak, takže jsme dostali za noc. Tady máme zase nějaké statistiky. Družina je dobře odpočatá, čili den třetí jsme na full. Získali jsme dva tady ty věrnostní body odvahy. V boji můžete používat body odvahy na takové ty speciální perky a takové ty věcičky. Štěstí vaší družiny se zvýšilo o 3, no a tak dále. Získali jste následující bonus maximální počet a ještě dva opravné sady, což je úplně cool jako. Tak, tábor jsme opustili. Tady bych to teda ukončil, máme třetí den, ale 20-30 minut, protože vím, že byste na to stejně dlouze nekoukali, takže to asi nechám takhle a zkusíme ty díly dávat třeba častěji, protože hned teď začnu samozřejmě natáčet epizodu o tom ztraceném či zánovním majáku. Ještě bychom teda mohli, než se úplně rozloučíme, aby byl nějaký úplně detailní a defaultní to, tak se můžeme ještě naučit spoustu ideálních věcí. Hledám nějakou příručku na šperháčky a tak dále, ale já jsem se chtěl tady naučit. Tady se dají učit znalosti na pracovním stole, na kovadlině samozřejmě, že jo, co umím. A těch věcí je tady takový mrak, že to člověk se bude rozkoukat ještě týden. Já se tady můžu naučit zajímavé věci, například. Umožňuje lépe kontrolovat vývoj vašich společníků při zvyšování jejich úrovně. Plynulý hovor, to nevím co, to spořivost. Každý společník se snížení své odměny zájmu vyššího dobra, no vidíš, příděli. Vaši společníci jsou nejrozumější a jídlo si dávkují. Takže to se prostě chceš naučit. Boom.
a chceš se naučit tohle to. A stálo mě to vlastně ty, který mě to stálo pointy? Jeden. Mám 72 jídla jako na 4 dny, no to jsem úplně v klidu. Tak. A tohle by mohlo teda pro dnešek stačit. Zítra druhá epizoda, kde teda napadneme ten maják, nebo jak se to jmenuje, ta naše cesta, nebo co to máme. A já se už teď budu těšit, padla nám mlha, takže uvidíme, jak bude naše putování pokračovat. Díky ještě jednou za to, že jste tady byli, určitě se budu těšit a zadechte nějaký ten lajčík, zpětnou vazbu, komentář, odběr a už teď se těším u dalšího videa. Mějte se krásně, čus.